Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 1. června a od mikrofonu vás za společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera se na Nise a na Nasdaqu neobchodovalo, protože bylo v Americe svátek a tím pádem i to obchodování celkově na finančních trzích bylo poměrně poklidné. Každopádně, co bylo otevřené, tak to byly futures, které, když se podíváme třeba na ty americké futures, máme. Tak ta situace tam vypadla následovně, víte, že jsme se dočkali mírného poklesu v těch, v těch v odpoledních hodinách. Dnes ráno se to asi trošičku vrací zpátky. Nic, nic velkého, samozřejmě ty výkyvy jsou poměrně malé a ta situace na trzích zdá se být docela stabilní. V Evropě tam se bruzy otevřely, ale ty zisky eventuálně ztráty taky nebyly zase až tak velké. Vidíme třeba DAX se propadlo nějaký 16% ta situace na tezích zdá se zatím docela, docela v pohodě. E, Fundamentu bylo málo, takže jenom z těch věcí, které mě zaujaly, tady mám pár, pár zajímavostí. E, v Německu byla včera zveřejněna inflace e, za květen, která dosahovala, dosahovala 2,4%, trh čekal 2,3%, jedná se o nejvyšší tempo růstu od roku 2018. Pokud by vás zajímalo, jak se ta inflace vyvíjí v těch v největších evropských ekonomikách, tak tady mám graf srovnávající Německo, Itálii a Španělsko. Vidíte, že to ještě není zdaleka tak tak špatné, jako třeba v případě Ameriky, kde už jsme výrazně nad těmi třemi procenty, ale tak docela pěkně to roste. Víme, kam až se dostaneme. Německá Bundesbanka uvedla, že by inflace v Německu letos mohla růst až na 4%, což v podstatě v zemi nebylo v, v, celou dobu existence eurozóny. Z další věcí na Bloombergu jsem se včera došetl, že údajně hedžové fondy už tři týdny po sobě stahují peníze z komoditních investic. Odliv kapitálu se má týkat prakticky všeho, od zemědělských komodit přes průmyslové kovy po zemní plyn. Jednou z mála výjimek, které se zatím který se zatím ten eh, odliv eh, netýká, je i údajně káva, což mě se zaujalo, eh, prej kvůli tomu, že ty, ta znovu, znovu otevírání ekonomiky by mělo kávě moc více než těm ostatním komoditám. Eh, a, ten trh zatím vypadal co zajímavě, tohle, je, tohle je situace na kávě, nějakých 162, já nevím, čím se to vůbec, čím to kotuje, v centech, nebo v dolarech, a nevím, to je jedno. 162 centů za libru, že by asi jo, že jo. na um, takže 1,6 dolarů, když se podíváte jen tak pro zajímavost, jak se, jak se vyvíjela ta cena kávy, uh, tak první vlna covidu je tady, druhá vlna je tady, a teď se to začíná všechno odtevídat a to, to, to náhodou. Prej, uh, se daří hlavně Arabice, protože je, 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 je využívaná Starbucksem. Takže to je taková zajímavost. A ještě druhá komodita, která se to moc netýká, tak to, jsou, to je zlato. Um, což jsme taky viděli, že uh, v podstatě ta cena docela pěkně rostla, už jsme nějakých 19-11 dolarů za unci. Takže to je taková taková, taková maličkost. Uh, potom, co tady máme dál? V Číně začíná, uh, v Číně se začíná řešit spevňující uh, yuan, uh, což je věc, kterou jsme tady ještě neřešili. Každopádně on opravdu v těch posledních měsících docela pěkně rostl. Uh, a teď vlastně od toho března nebo dubna začalo znovu docela spevňovat a blížíme se vlastně na ta, na ta jeho maxima, která dosahoval uh, v té první polovině roku 2018. V podstatě od řekněme poloviny minulého roku už nějakých 11% na uh, uh, nebo respektive americký dolar vůči čínské měně ztratil 11%. A uh, zase, že už to úplně uh, jako moc nechutná čínské centrální bance. Takže ta včera zvýšila uh, rezervní požadavky bank pro zahraniční měny na, z 5 na 7%, což u, u, udělala vlastně poprvé za posledních více než 10 let. A Johan je teď na 3 high a samozřejmě může to čínat mít dopad nějaký negativní na, na čínské exporty, takže... Uh, takový signál. Ono to zatím není zase tak nějak úplně zásadní rozhodnutí od centrální banky, ale spíš je to takový signál pro, pro in, spekulanty, investory, uh, že jim uh, to začíná ležičku vadit a samozřejmě oni to mají docela pod kontrolou, uh, takže aby moc se jako neblbli, uh, že tam nějaké další velké zisky uh, k dispozici nejsou. Um, uvidíme, jestli, jestli nějakým způsobem bude ještě centrální banka zasahovat nebo, nebo to stačí. Další věc, emise nových junk bondů byla v květnu údajně na rekordních 47 miliardách dolarů. A firmy se slabým ratingem se tak veselo zadlužují a trh jim to bezstarostně financuje, to chcete vidět, když, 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 jste v, když jste v trhu. Další z takových indikací lehkých, že trhy jsou poměrně vysoko, což teda ještě vlastně tady mám jeden tweet, který indikuje něco podobného. Uh, tohle je prosím vás počet společností v S&P 500, které se prodávají za uh, více než desetinásobek násobek svých tržeb. A všimněte si, že v tom roce 2000, kdy bylo dotcom bubble, tak těch společností v S&P 500 bylo nějakých 48 třeba. Uh, a teď jsme na nějakých 64. Takže další z takových signálů, že, že ty ty začínají být možná trochu už drahé. Jo? Stejně tak jako ty junk bondy, ty prodej junk bondů a další věci. Což ale my všichni asi už tak nějak tušíme, ale otázkou za milion dolarů je samozřejmě to, kdy přijde ta korekce. Jo? To, kdybych věděl, tak asi jsem velice spokojený člověk. No, a poslední věc, co tady mám, tak je vyjádření Peta Gelsingera, CEO Intelu. Podle něhož by situace ohledně nedostatku čipů mohla trvat i několik let, navzdory snahám odvětví o její vyřešení. Problémem je hlavně ex ex expozivní růst celého odvětví, respektive poptávky v odvětví a nedostatek porušních kapacit. Gelsinger tedy, tu svoji tezi už zopakoval, on to neřekl jednou, ale už to řekl víc několikrát. No, a zřejmě očekává, že vysoká úroveň poptávky e, není prostě jenom jednorázový výkyv, ale nový normál. Což teda uvidíme. Já e, osobně mám trochu pesimističtější výhled, ale v, e, kdo jsem já, že jo? Máme tady šéfa Intelu, který asi má jako lepší e, vhled do odvětví, tak uvidíme, jestli. jestli se jenom nesnaží uhlácholit své akcionáře, jestli je to, je to, je to skutečnost. Každopádně, pokud by to byla samozřejmě pravda, tak je to docela, docela pozitivní pro všechny uh, semiconductors um, akcie. No a to je všechno k tomu včerejšku, víc toho nemám, takže se pojďme mrknout na to, co nám dělali jednotlivé měny. Včera tam toho zase nějak asi úplně nebylo moc. Vidíme, že dolar nám lehce spevňoval, ale, teda, pardon, euro nám lehce spevňovala vůči dolaru. Uh, ale ty pohyby nebyly zase tak velké. Libra také o něco, málo silnější vůči důladu tady pokročím, uh, dostali jsme se, ve, dostali jsme se uh, z toho pásma uh, konzolidačního. A jsme nějaký 1,42, 30. Japonec trošku koriguje ty své státy. Uh, z minulého týdne Kanaděl ten je stabilní, Australan tam bylo zasedání Obstalské centrální banky před pár minutami, nevím, jak to dopadlo, ale je tam lehce negativní reakce, ale není zase nějak moc velká, takže oni měli sazby ponechat bez změny a měli se bavit o tom kvalitativním uvolňování, co s ním dál. Takže asi ještě nejsou úplně připraveni nějak to utahovat, takže lehká, lehké oslabení Australanu. Teď ráno Novozelandian plus minus se drží, lehce, lehce roste, to jsme se užívali. Ty nám taky trošku vyskočilo dnes ráno 28, 20. Uh, tohle je ropa, která se taky docela daří. Uh, VTičko na nějaký 67, 50 s tím, že uh, teď by tam měl někdy být ten OPEC a tam se očekává, že by měli uh, začít zase zvyšovat produkci, ale to už je více mě započteno v ceně, takže to, neby, to by nebylo velké překvapení. S&P 500 teda včera nic, uh, Bitcoin se trošku zvednul. Včera ale opravdu jenom trochu Přesto, ale zatím teda musím říct, že ten graf jako se mi úplně moc nelíbí. vidíme, fakt jsem zvědavý na to, jaký bude ten další pohyb, jestli, jestli půjdeme nahoru nebo dolů. A protože tohle bych v životě nešortoval, tak jako mám tak jako, jako leh, leh, lehce inklinuju k tomu názoru, že by tam ještě nějaký, nějaká korekce být mohla. Ale to je jenom jako moje, Jsou nějaké moje dojmy. Ethereum 20, 2650 nad gas nějaké 3 dolary a měť kolik 10 tisíc, tam žádné velké změny nejsou. Tak, když se vrtneme teda ještě na ty futures dnes ráno, jsme to tam už asi měli, ale ještě se to podíváme jednou, tak tady žádné změny, nevím, proč to tady neukazuje. Jo, takže žádné velké změny nevidíme. Amerika v podstatě bez změny a Evropa no, skvěle stojí tady, ty tady jsou prostě velice klidné a, a, vidíme, jak dlouho to ještě vydrží. V tomhle tom týdnu, jak jsme se bavili, tam zase tak moc věcí nemáme až na ten pátek, který by mohl být fakt zajímavý. Díky na NFPčkám. Dneska, když se dívám na ten makrokalendář, tak jaké PMI jak tam budou z Evropy. Máme tam ten OPEC, to je ten přípravný panel, mám pocit, a jesemko z Ameriky pro výrobní sektor, možná docela zajímavé. A to je tak všechno. Takže ode mě k tomu lepše a pojďme se podívat na vaše dotazy ze včerejška. Tak, Libor, já to, co byste preferoval na dokupování při předpokládaném poklesu cen akcí v létě 2021. S&P uh, nebo Berkshire mám již dlouho obě akcie, respektive uh, SPY nebo nebo Berkshire mám již dlouho obě akcie, uh, respektive ETF, ale chtěl bych jiný pohled od někoho jiného. Um, tak pro mě kdyby přišla korekce, tak já se budu spíše zaměřovat na ty uh, technologické akcie, to, co jsem jako říkal, ale pokud bych si teda měl vybrat, tak já bych si určitě vybral Berkshire, protože já jako, uh, nemám, jo? Já, já, nemám, žádné ETF, respektive žádné ETF na akcie. Um, takže já bych šel určitě, z těchto dvou variant bych a já do Berkshire, ale jinak já osobně, já osobně používám, uh, nebo Většinou, když je na trzích nějaká větší korekce, tak a která se mele všechny akcie, tak já se v podstatě zaměřuju hlavně na ty, uh, uh, řekněme, dražší akcie, které zlevnily. No. Um, tyhle ty defenzivní věci, jako je třeba Berkshire, tak ty nakupuju v situaci, kdy všechno ostatní už je poměrně drahé. Berkshire je většinou, teď to tak úplně není teda, ale většinou s tou spíše no když bylo to taky teď vlastně jednou z těch posledních akcí, která začíná zdražovat, abych to řekl, jo, ona je uh, um, docela dobrou, dobrým odkladiš, odkladištěm zisku uh, pro uh, jako těch, z těch akcí, třeba, které prodávám, tak bych to řekl takže v, tom, v té době, kdy je všechno všechno hodně roste uh, tak Beršil třeba roste často pomaleji a v té době, kdy všechno klesá, tak Berkshire klesá pomalej, taková akce je s nižší betou. Takže v tomto ohledu já ji využívám, ale kdyby přišla nějaká korekce, tak já bych si spíše po těch, po těch uh, dražších věcech, vyššími price earnings. Uh, tak Petr, dobrý den, prosím, jaký máte názor uh, na teď probíhající korekci na TF bance, přikupujete, děkuju. Uh, Petře, já myslím, že tam snad ani žádná korekce není no? ani nedá se říct, že to je korekce. Já jsem nepřikupoval nic, já jsem naposled kupoval nějak na těch 117. A no, to nemůže ani moc jako se bavit o nějaké korekci. Ona, ona pořád není nějak jako extra drahá. Je fakt, že už samozřejmě zdrahla výrazně v porovnání s tím, jak se to prodávala pár kvartály ale v podstatě se prodáváme za nějakých, no, už to je trošku jako víš, ale 14, 12 násobek press earning, což jako při tom tempu růstu uh, není úplně špatné, ale ale tak jako už budíš prostě, no, je to banka. tím se to prodávalo se nějaký za 7, 8, tam to, to bylo jako úplně mimo. Um, takže ne, nepřikupuju um, a nechytám se zatím. Tak, dobrý den, nemohli byste se prosím trochu rozpovídat o obcích, jaké strategie například robíte, jako je to s cenami a tak dále, jako je to s prémium, je jeho výška vypsaná i na sekundárnom trhu, teda reálně v platformě na trading, tomu úplně nerozumím, jak byste, pokud by byl čas a vysvětlili byste se tam například, bylo by to super. Uh, já nedělám nic složitého, jo, já prostě já obce v podstatě nikdy nekupuju, jenom prodávám, jo, jim třeba můžu ukázat na té výstře, uh, kde to dělám teďka. Um, příklad, jo? většinou dělám měsíční obce, um, co třeba dělám, tak já nevím, tak výstra momentálně se prodává za 16 dolarů a 17 centů, jo? tak... Uh, já třeba vypíšu putku, teď se prodává putka se strajkem na 16, do nějakých 65 centech, což znamená, že vždycky, ty putce se, se pohybují, vždycky ta jedna obce je 100, 100 akcí, jo? takže 65 krát 100, 65 centů krát 100 je 65 dolarů, takže vlastně, když vypíšu půdku za 16 strike, tak dostanu, dostanu 65 dolarů. A to je moje prémium, které získám. Jo. A pokud se ta obce uh, bude držet na 16, tak mám celé prémium. Pokud klesne na 16 na 15, 35, tak jsem na nule. A pokud bude uh, pod 16, 35, tak prostě, uh, já nevím, když vyčetřete třeba na 16, um, tak je to 35 centů krát 135 dolarů ve ztrátě sem. Uh, s tím, že pokud by byla pod tou nevím, třeba za 15, tak prostě v momentě, kdy ta půdce, půdka expiruje za nějakých 45 dnů, tak já v podstatě jsem nucen, pokud tu půdku neprodám, tak vlastně koupit akcie za, za 16 dolarů. No, takže se prostě ty akcie koupím. Což mi nevadí, protože já nemám problém prostě kupovat kupovat Vistu za 16, respektive já reálně ji kupuju za 16 minut, minus to premium. Jo že to je jedna věc, co dělám, a druhá věc, co uh, občas udělám, jsou covered kolky, což bych u té byste dělal taky, kdy ty akcie, které mám, tak pokud by ta cena třeba vyrostla, já nevím, řekněme třeba na 18, třeba by teďka byla by na, ale OK, už že na 16, tak bych chtěl, bych chtěl, uh, bych chtěl teďka uh, vypsat nějakou kolku, tak vypíšu, uh, vypíšu kolku za... 17, 75 centů a v podstatě tím, že vypíšu kolku, tak zase získám nějaké prémium 75 dolarů s tím, že pokud by ta cena šla na uh, nebo by se držela na 16, tak samozřejmě to prémium je moje, pokud by šla na 16,75, tak, uh, tak mám nulu a pokud by šla nad, tak, tak jsem ve ztrátě uh, každopádně ta ztráta, protože je to covered call, je, je více mě krytá těma akciemi, které mám v portfoliu. To znamená, v podstatě bych se jenom připravoval o ten upside u těch akcí, které vlastně. A to jsou dvě úplně triviální strategie, které já dělám prostě a jako víc nevymýšlím. Jo. Samozřejmě můžete dělat různé stradly, butterfly a tak dále, prostě, kdy prodáváte půdku a kolku nebo kupujete půdku a kolku. To jsou strategie, které už jsou, oni nejsou, nejsou komplikované, ale v podstatě vy víceméně buď to vyděláváte, když se držíte v nějakém range, nebo naopak vyděláváte, když se držíte mimo nějaký range a já vám úplně jedno, jestli to jde tak, co jde nahoru nebo dolů, ale potřebuje aby někam šla. A různé další věci se s tím dají dělat, což já nedělám. A já, tohle už mi trošku připadá jako trading a já netradím. Jo. Já víceméně a jenom nějakým způsobem snažím manažovat to své portfolio. Prostě, jo, myslím si, že vystrapuje strany další dobu a chci mít nemám problém jako přikoupit ještě nějaké akci, ale úplně nutně je nepotřebuju, no, tak když to, když to tak řeknu, tak proto vypisuju ty putky. Um, a prostě, když to jde proti mě, tak, mi, tak mi nevadí, že, tu, že, tu, že ty akcie jako z do toho portfolia. Jo, a to je všechno. Jo. pokud tam ty vystav vystoupá nějaký třeba 17 18, tak budu dělat ty covered nebo možná, proda, nebo možná, prodám jenom ty akcie, které jsem nakoupil v letě 16 třeba. Jo, ještě uvidím, jak se rozhodnu a takhle se s tím v podstatě hraju. Jo? A čím děl to jde do strany, tím v podstatě líp pro mě. Jo? Protože když se podíváte, ta cena, ta cena té měsíční půdky je tady nějakých 65 dolarů, což z těch 1600 dolarů, které, které jako má hodnotu ten kontrakt, jakou má hodnotu ten kontrakt, tak já nevím, kolik to je, nějaký 3-4%, procenta. V podstatě, pokud bychom se drželi na těch 16, tak mám ty 3-4 um, um, měsíčně. Samozřejmě často je proti, ale jako říkám, mě, mě to nevadí, protože prostě uh, tu akci nemám problém vlastně. Tak jo a to vše. Jo, nějaké strategie, pokud chcete si nastudovat, tak na to tady úplně není prostor, Aby se o to stejně zamotal, jak se znám, takže. Takže, ale na, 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 netu je to spousta, na YouTube taky. Tak, chystají se zase pobídačky o tezích. Jo, chystají uh, příští týden, nebo tenhle týden ještě ne. A um, každopádně příští týden jsme se bavili uh, s Tomášem, že něco dáme, takže, takže jo, je to v plánu. Uh, zdravím, jaký máte názor na Ludvíka Turka? <laughs> Znáte ho osobně? Za mě jediná osoba včera, která rozumí tradingu a řekne vám všechno na plnou hru, tak jak to je. <laughs> tak vy se známe s Ludvíkem. Jestli si jedno z vás ještě vzpomínáte, lidi, co jsou třeba v XTB díl, tak my jsme, já už je to fakt dávno, my jsme dělali je s Ludvíkem a ještě s, Ro, s Romanem a Dvořákem a jakou akci XTB, kdy jsme jezdili po česku, nějaké různé přednášky, a to jsme jezdili spolu, to byla docela sranda jsme se jako poznali. Já musím říct, že s tím je, hrozná, s ním je hrozná sranda. Jako. To, musím, že to je fakt jako jako, uh, uh, zajímavý člověk. Vždycky si rád poslechnu jeho přednášky, i když já s ním úplně jako nemusím třeba souhlasit v těch věcech, uh, co se týče jako uh, centrálních bank a tak dále, a to je jedno, každý má svůj názor, ale je to strašně vtipný. Jako. <laughs> takže a, a, a jako rozhodně souhlas, že on je do toho fakt uh, za, zažraný hodně, on jako, tím opravdu žije, takže takže jo, jako znám a, a, mám docela jako fajn vzpomínky s ním. tak. A poslední dotaz. Já do jenom k těm nemovitostem. nevím, jak si to měl teda ty, když si prodával, jak si zmiňoval ve starším videu. Ale ta situace je fakt šílená. Já jsem ale neprodával žádnou nemovitost. Já jsem nezmiňoval, že by něco prodával. Je fakt, že jsem nad tím tak trošku uvažoval, protože ty nájmy Praze je totální katastrofa teď a ono se to asi zase stabilizuje docela brzo, až se to otevře všechno a vrátí se ti turisti, ale neprodával jsem nic. No, každopádně známí teď prodávali pan, panel v Olomouci na otřesným sídlišti, byt teda zpravený, hezky, ale 70 metrů čtverečných a 4 miliony. No, to <laughs> za týden prodáno a kupováno za cash a zájemců, co to chtěli, bylo dost. Když jsme scháněli my, tak jeden, co chtěla moje žena, nám vyfoukli naštěstí. <laughs> Takže ten vorec, co to kupoval, se tam nebyl ani podívat a ten den, co se vykoupil inzrát, šel do realitky složit zálohu. Jo, no, je to, je to uh, mazec. Já mám, taky znám takových pár příběhů, uh, pár kolegů třeba z práce koupilo nebo kupuje byt, uh, i pár mých kamarádů a v podstatě v tenhle, stejné příběhy, příběh, jako tady píšete vy, takže opravdu je to rozpálené do běla, ten trh. A nejenom tady v Česku, jak jsme se bavili včera, tak v té Americe je to možná ještě mnohem horší. No. Takže COVID, COVID nastartoval trh nemovitost Kdo by to bylo řekl? No a to je všechno. Takže děkuji za vaše otázky. Samozřejmě pište dál. A uvidíme se opět zítra. Takže zítra Ráno zase naslyšenou.